Dámy a pánové, dobrý večer. Po 8 letech vládnou českému fotbalu slávisté. 26 ligových zápasů v řadě neprohráli a po sobotní výhře nad Brnem slavili až do rána. Před 9 lety zadělali na Strahově na titul, ale prvenství slavili v Edenu. Teď se situace obrátila. Sešívaní zlomili prokletí neoblíbeného stadionu. Kdo potáhne oslavy, bude to Honza Bořil? Honza Bořil, to je náš Béřa! Počkej! Jedině Béřa, jedině Béřa, jedině Béřa, jedině Béřa, jedině Béřa, tak, Milane, co nám k tomu řekne? Jaký jsou pocity? Skvělý, fantastický, úžasný. A co teď následuje? Teď následuje největší oslavy! Prostě se užijeme jako prasata, děkujeme, nashledanou. Podobně se můžou zřídit i hráči Mladé Boleslavy. Přestože za poslední 3 kola inkasovali 9krát, 2 góly jim dal Milan Baroš, stejně skončili 4. a těší se na Evropskou ligu. Teplicím se totiž nepovedla rozlučka se Štěpánem Vachouškem. S Duklou prohráli 0-1. Minimálně na rok dávají první lize s Bohem Příbram a Hradec Králové. Otroci uzavřeli sezónu výhrou nad Bohemkou. No a teď nejdůležitější výsledek. Výsledek naší sázky. Už jsem to říkal na podzim, trošku jsem si pohrával s tou myšlenkou, to ještě Slávie nebyla takhle nahoře, ale jdu do toho, když vyhraje titul, tak zkusím třeba napodobit Garyho Linekera. Jakože by si tady v tiki-taka tady seděl v trenkách, jo? Ve slipech. Zajímá vás to naživo? Já, mě to zajímá, zrovna jsem ten díl viděl, tak mu fandím Honzovi a teď nevím, jak to mám brát, jestli nám nevěřil, anebo jestli opravdu chce exhibovat. Já si myslím, že nevěřil, ale taky chce exhibovat. Jo, Honza je dobrý kluk, jako pozdravuju ho a když se na to budu moc podívat, tak rád mu přijdu fandit. No tak my jsme přišli všichni fandit a je tady s námi Honza Rajnoch, ale nevidím ho ve slipech. Jak to? Jsi na to zapomněl? Na tu úplně, mě to teď trenéři hlavy připomněl. Tyjo. No tak jako asi bys to měl napravit dneska, ne? A tak uvidíme, máme před sebou celý pořad, tak já myslím, že by mohlo něco. Když do tebe trošku dloubne. Ne, tak musí trošku. Ne, samozřejmě sázka je sázka a věřím, že to nějak dopadne. Dneska. Hele, a už máme... Ne, to nedělej! Fule, to jste viděl. A už máme tu reportáž. Už tam byla ta reportáž? Ona bude, pojď si sednout a pak to bude v puse. Ty vole. Kdyby u něj přišel ve zdi, tak je o 2 kila lehčí. Ne, ne, ne. Já mám pediatrický problém. Tak pojď si sednout. Nějaký příbuzný ve Francii. To normálně vyšlo v bulváru a na pornokanále RedTube, jako, jak to tam bylo, tak jsem byl 60. jako nejlepší reportáž měsíce. A poslouchej. A v těch, nebylo to na tom Pornhubu. A potom na tom, v tom plátku, jako něco, jako plátek, že, jako blesk, tak tam psali, tady tu, tam dali tam tu fotku a tam byl titulek. Kadáfí nezemřel, Kadáfí tančí. Ale přátelé, Honza Rajnoch, jak mu je červeno-bílá šála dobrá teďka? Ale my tě nevidíme, jestli máš slipy nebo trenky. Já bych poprosil do závěru pořadu, kdyby se prohodil s Geňou. Ať jo. Je na tebe dobře vidět. Ale... Prosím. A pozor, Geňa měl tanga. No. To mám jako zaříznout, nebo... Hele, ale já mám zase čínský. Gail Klein. Jo.
Takže to je jako zároveň oslava toho titulu Slávie. 36 korun ve Vršovicích u Vietnamců. Má čínský iskr tečkem. Ale Genio, to je tvoje normálně spodní prádlo, nebo vyložené koupení na tenhle výstup? Aby mi to vzal sem. Já jsem nechtěl vypadat, to jako spodní prádlo není kompletní, já jsem nechtěl vypadat jako homosexu, jak jsem si sundal pod prsek. Ne, to ale měl jsi to docela nabitý vepředu, jsi tam měl Michala schovaný. To ne. Já vepředu, já to takhle mám, jako víš co, jsem byl asi po nemoci, jak jsem byl nateklý. Já jsem viděl, že Rajny tady bude také do půl těla, no. Tak jsem mu přes taky dárek jeden. Tak to je slíkací díl, pozor. Tak jsem mu přes taky dárek, Rajny. Já to věděl. Za to, jak si nám fandil jako Slávy, tak jsem ti přines svůj dres slavistický. Jo, doufám, že si ho necháš. Já mu ho dám, počkej, hele. Jako Láďo, ale to je pro mě podstatné. Ale ne. Počkej, máš tam ten tvor. Hele, Láďo. Hele. Já ti potom ještě podepíšu zase si na prvé tušku. To doufám. Ale já jako, když se k tomu vrátím, nebo vrátím, když to tohle tak jako, teď jsme vám rozbrečel, protože pro mě je to podsta, že? Ale jako to myslím teďko naprosto vážně. To je jako samozřejmě vážně. Takže děkuju. To máš od nás díky. To je od nás slávistů. Když se vrátíme k tomu tématu jako vážně, tak Slávě ten titul samozřejmě zasloužila. Já bych chtěl tady tímhle. Hele, a neoblečeš se to. Nevypadá úplně špatně. A ukaž, stoupni si. Stoupni si ty slipy. Ukaž ty slipy ještě jednou. Ty jsi mi ukazoval, ty vole. No ne, Geňa k tomu měl takovou jednu poznámku. Clyde. S rohlíkem. Jsi v rohlíkem, jak jsi říkal. Ne, no, takže rohlík, já bych tam rohlík dál, hele, já nosím. Až to nikdy nestratí, jako. Nikdy nestratí a to. Ale mně je to dobrý, že jako víš co, nebo si tam dáváš, že jak jsem tancoval, jak máš takový ty, jak to, ty punčokáče, jak mají ty baletáci, tak si dopředu dáváš ponožky. Takže vlastně se nedá říct, že to je pro tebe jako malej kufr, že můžeš jen tak vyrazit, a ponožky máš s sebou, ale víš co, když tě nepřespíš. Já jenom tak ještě mě tak napadlo z vlastní zkušenosti. Já bych každému prvoligovému fotbalistovi, který se dostane na špici a stane se z něho opravdu profík, doporučil velice rychle pořídit si dítě. Protože to opravdu, člověk nemá opravdu, kromě toho fotbalu potom, ale vůbec žádný starosti s ničem jiným, než je fotbal a rodina. A ta rodina zároveň vás tmelí, máte psychiku máte rázem úplně vyčištěnou, protože víte, že máte plný kecky toho fotbalu a tam je ještě nějaký človíček, který jako potřebuje vaší jako péči a tak dále. Já bych to dal povinně. Takovou povinnost, jako povinně, do smlouvy. Do smlouvy, povinně. A navíc se zvýší porodnost, což taky ano, potřebujeme. Ano, přesně tak. Teď jenom, možná teď jenom, otoč se do nějaký kamery a udělej prohlášení. A ještě řekni, jestli nechceš kandidovat na předsedu fotbalového svazu. Oba dva se mluví, promiň. Příští volební období se chystám kandidovat na předsedu fotbalové asociace. A tvůj volební program, hlavní volební bod? Volební program je dítko do každého klubu. 11 dítek do každého klubu každou sezónu. Klapzobáci. Klapzobáci. Volím Ruperta! Teď je ovšem samozřejmě otázka, jak se to bude dělat s těma partnerkama, že jo? Jestli to bude, jak si domlouvat ten tým, případně platit, že jo? A tak asi agenti by to měli dělat. Agenti, ano. Speciálně agenti. V tom případě hlásím se, zároveň budu agentem. Už ne předseda. Ne, předseda agent. A zároveň agent. Tomáš Řepka, druhá žlutá karta a červená. Já si myslím, že to je naprosto zbytečný. Tomáš Řepka napadl kameramana České televize. Tak to je nechutný okamžik Tomáše Řepky, který se snad zbláznil v tuhle chvíli. To nechápu. Je to normální tohle? To jsem byl já, kdo tam hystericky zval. Jestli se k tomu ještě můžu nějak vyjádřit, jak jsme se bavili o tom, že by Tomáš jako dělal trenéra Sparty, tak jako nesporná kvalita fotbalová
ikona spartianská. A pak ještě jako u toho trenéra je potřeba něco jako diplomatický jednání. Tady si myslím, že by to jako brutálně narazilo. Nebo možná ne, tím, jak člověk stárne nebo nějakým způsobem moudří, tak ubírá samozřejmě z těch, můj případ, těch nároků. Tak, tím jsem starší. Pak, tak... když je to tvůj případ, tak pak si myslím, že je to jediná možnost. Tohle byla 10 let stará záležitost, ale chtěl bys mi něco říct? Takhle? Nebo jsem reagoval adekvátně? Ale já jak to teďka poslouchám, tak ty jsi se taky ale musel asi trošku zbláznit. Já jsem se nechal trošku unést, ale mně to přišlo divný, že dáš bombu kameramanovi do kamery, takže on mohl přijít o oko. Mohno. No. To se mi nelíbilo. Ale to ještě zaplať pámu, že tam nebylo ukázané v kabině, co jsem udělal. Co jsi udělal? No, kluci přišli po zápase do sprchy a tam nebyla ani jedna. Já to všechno vytrhal. Já tam přišel. Kam? Z domu? Ne, já to normálně vyškubal, tam byly jenom takový ty tyčky. To tam cákalo, dveře jsem jim rozsekal, no hrozný. V Teplicích tenkrát zdražili vodu, no. Já bych chtěl Maradonu na Spartu. Hrát. Trénovat. To by jsem chtěl. Aspoň by jsem zažil nějaký pořádný show. To by se tady pořád pudrovali nosy, ale podle mě. Ne. Já myslím, že proto to padlo, ty primadony. Dneska už jsou všichni přepudrovaní. Kdyby nebyli tak vystylovaní, tak vygelovaní všichni, tak prostě, a kdyby se hrál ten fotbal, protože když vidím i ty fandy, který tam byly, a ta většina byla taková ta naše generace, někdy i starší, tak si myslím, že musí být hodně zklamaný, když jdou prostě na svůj srdcový fotbal a vidějí prostě ty kluky, jak mají nagelovaný hára, prostě ale nehraje se ten fotbal. A to jste, Láďo, vy nedělali, co jste teda dělali místo toho gelování? Já ti to řeknu. Láďa to nechce říct, my jsme se o tom už bavili. No. Sexovali, ale po fotbale. Jo, takhle. Víš, dneska se už ani nesexuje. Dneska už si jenom prostě navoníš, nageluješ, dáš si gól, čekáš na kotel. Koukneš do zrcadla. Hele, když nedáš gól, tak prostě si jdeš zahrát něco do kasína, pak přijdou debky, hotovo. Dřív se to prostě žilo naplno. A to si jako nahodil zajímavý téma. To jsem nahodil. No. Sexování po zápase. No, tak já a ty byl... podle mě v tom jedeš doteď. Já bych byl radši bez zápasu. Hele, proto by, jinak by nebyl ve Stardance, to už je v tom jede doteď. Já bych byl radši, kdyby mě to téma sex přeskočil na horst. Jsem mladší a... Ne, tak to... si o tom... No jo, ale kdo má mladší děti, ty nebo horst? Tak já... No, vidíš. No. Hele, a Matěj Ruper tady minule vyhlásil takový plán pro celý český fotbal, že by fotbalisti měli mít hlavně brzo děti. Tím se jako sklidněj, zázemí rodinný a pak nemyslej na tyhle ty gelovačky a další věci. Je to i tvůj model, ty máš taky pohodovou rodinu, že jo? Tak mohlo by to fungovat? Takovej, že by to bylo v rámci smlouvy. Podepíšeš tady kontrakt, ale jako do 2 let 2 děti. My jsme to tak měli. No, já to vím. Ještěrky. Vy jste měli ty ještěrky, že jo? Účesy to bylo maximum. Je pravda, že jsme se taky gelovali, protože každý vlas má svoje místo. Jasně. To jsme měli, protože ale nebylo... Jirka Zelenka, hokejista, říká, tyvo, jak to děláte, tyvo, ty dohraj zápas, máš rozhovor a jsi furt stejně. Před zápasem, po zápase, máš tam tu patici nebo něco. Já říkám, vy máte helmy, vy se rozsucháte, že jo? Ale my jsme to měli opravdu takhle, že když jsme přišli do Sparty, muselo se zadělat, dostali jsme družstevní byt na 5 let smlouvu. No, muselo se zadělat jako na rodinu, jo? Takhle? No. Opravdu. Tak to bylo všichni. Martin Frýdek, Novotná. Celá vaše generace, no. Ano. To je zajímavé, u nás to fungovalo stejně. Trenér Vejvoda říká, kluci, byl bych nejradši, kdybyste se oženili, měli rodiny a tohleto. Pan Kocek nám hned přidělil. Manželky. Byty jsme dostali v Bohnicích hned jako... Vojenskou ubytovna. No, a vím, že jediný svobodný byl Ivan Bilský, který moc nehrál, ale zase měl... Proto nehrál. Ale zase měl nejlepší historky. Jo. Takže nám řekl třeba kluci, kdybyste viděli, včera jsem měl blondýnu. To my ne, my už jsme měli pořád jenom tu jednu. A pozor, Štěpán v dnešní době zvládá oboje. To znamená fantastická rodina, zázemí a ještě to dokáže takhle zvednout. Tak jak dlouho tě to trvá? Já to vzal na půl. Já tu rodinu jsem okoukal od kluku, že jsem začal brzo. No a to gelování vlastně teď už pomalu končím, takže ale to jsem stihnul ještě okoukat od těch kluků. Protože když se staví stadion, tak prostě důležitý je sprchy pro hráče, aby tam byly zrcadla. To je nejdůležitější, já podle mě. Já jsem si myslel, že to tak asi bude. No. Kdo se tak jako třeba nejvíc prohlíží?
Já to nesleduju. Tak takhle, takhle. Sparta nebo Slávie, když jsi byl v obojích? Sparta nebo Slávie? No. Nebo Teplice? A nebo Teplice. Teplice to nahrává, veď to no. Těžko říct. Já myslím, že v každém mančaftu máme, nebo měl jsem nějakého takového... Jména. Tři. Hoď tam nějaký jméno. Z každého dva. Z každého dva? No. Tak v Teplicích určitě Kuba Hora, Martin Filo ze Sparty, Matějak, Erik Brabec ze Slávie, Adam Petrouš a Radek Černý. No vidíš, máš nový kamarády. Šest kamarádů. Ty mě budou mít rádi, fakt. The atmosphere was fantastic in Eden. I'm really enjoyed. The derby is difficult, but we got a point in the last minute. There are still 8 matches in the future, so I think everything is possible. Come on, Slavia! I don't like Spada. I will support Slavia forever. Tak to je úžasné. Nebývá obvyklé, aby českému klubu fandil někdo v zahraničí. Teď je to tedy tenhle ten Číňan. Kolik takových fanoušků může být v Číně? Fanoušku Slávie. 2, 3. 2, 3 miliony. Když řeknete jeden ze 100 000, tak jich bude furt hodně, že jo? To by nám stačilo. No. Ale je to nebezpečné. Oni se učí vyslovovat to jméno, jo. Slávie, to je pro ně těžký, protože no. Číňanům se plete L a R, jo, když jak mluví anglicky. A on poprvně, když mluvil, říkal Srávie. Jo. Ale už se to naučil. Oni se to naučí. Tak pane Tvrdíku, kolik tam je slávistů teď? Já to neumím odhadnout. Pravdou je, že tento fanoušek vlastně se za námi poprvé objevil, když byl klub na Hajnanu. A přicestoval tam bez nějakého pozvání. Našel se, že tam Slávie jede. A, takže to pro nás všechny bylo překvapení. A pak jsme si zpětně listovali, že ty své stránky na sociálních sítích, které vede o Slávie, tak má opravdu dlouhou dobu. Hmm. To má, není to fanda od vstupu čínského majitele, ale je to fanda Slávie dlouhodobý. Já bych to tady dneska rád vyřešil. Ten pravý důvod, proč Sparta měla tolik zraněných. Ono se to stává někdy i v jiných klubech, třeba Arsenal s tím měl taky problémy, tolik takhle početnou marotku, ale co může být ten hlavní důvod ve Spartě? Určitě mají asi špatného doktora. No já si myslím. No, protože jinak by to přece takhle nebylo, že jo. Takže kdyby jako potřebuje lepší měli zájem, tak... A ty bys měl čas? Ne, no tak jako minimálně na ty konzultace jako by si mě mohli jako pozvat, no. Jo. Jako já vím, že ono to občas stačí jenom třeba obstříknout, jo, nebo opíchat a ono to je jako... Seš doběj, jo? Jo, je to, jo. Já myslím, že jsem hodně doběj. Králíci, jo, aby nechcípali, no. Tak se tam přeci vždycky dává to morče, že jo, který ty choroby stáhne a vlastně dostáje zase k těm koníkům, se dává ten osel, aby je uklidnil, takže možná jako kdyby koupili nějakého osla, nebo... Nebo a teď, morče, tak jako teď mě napadá, to vůbec nechci jako říkat, že někdo je osel, ale oni vlastně koupili rosu, teď nemyslím to nic, ale on na sebe možná stahuje všechny ty zranění. Jo. Zranění. Že vlastně koupili, to byl dobrý tah. Že vlastně koupili jakoby, jako Tomáš je samozřejmě bezvadný fotbalista, ale jako vlastně... Jakobín. To byl Jakobín. On ten Arzen říkal, je to skvělý fotbalista, je to skvělý kluk, člověk, ale už tady to morče nechci prostě v té kabině. Ne. Arzen, ty jsi nechtěl morče, viď? Zase si, že to může být schoda náhod trošku. A vy kluci nesázíte, ne? Já ne. Jenom na sebe. Já jsem si občas... můžu to vůbec říct? Ne, no, říct to můžeš, sázet nesmíš, ale říct to můžeš. Brácha sázel. Tak můžeš říkat i mě. Nesázím. To byl nějaký blud, víš, teďka ti do hlavy vles. Ty taky nesázíš, předpokládám. Nikdy v životě, nevíš, co to je, ne? To vůbec. No. Ale Standa už jo. A Standa může už, ne? Já už můžu, ale nesázím, taky mi tohle moc neříká. Já. Ani na titul Slávy jsi nevsadil. Nevsadil. Já kdybych si na něj sadil, tak by nebyl.
My tady máme odborníka na fauly, na podobné věci. Je to, řekněme, řezník z Madridu, takovou přezdívku si vysloužil, když hrál za Atletico. Pojďme si pustit jeden takový moment z kariéry Tomáše Ujfalušiho, řezník, protože... Byl řezník a tam jsi byl vrah. Tam jsi byl vrah. Mm. Jo, tak tady řezník asi, jenom... Tak ale Tomáš to... prostě zlikvidoval Messiho nebyl v září 2010. Pokud by to šlo zpomalit, tak je tam vidět opravdu malinký dotek s balónem. A byl tam ten tvůj, ten klasický balón? Malinký dotek s balónem, no. Ne, jako, že tam jsi to dělal na to rozhodčí. Tam totiž tomu přicházela trošičku. Tam totiž tomu přicházela penálta, která nebyla zapískána na mě v prvním poločase. Takže to už mě vyprovokovalo. Tam jsem dostal, tam jsem jako běžel za tím rozhodčím asi 30 metrů a dostal jsem první žlutou kartu, ale většinou po té první žluté kartě si vždycky uklidním. No ale samozřejmě prohrávali jsme 2-1 a čekal jsem, myslel jsem si, že jsem opravdu ještě třeba rychlej, sice 92. minuta. Se myslí většina hráčů. No jenže potom jsem viděl jako toho Messiho proti sobě, že? Ale ne, samozřejmě jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, protože představit si, že bych zranil nejlepšího hráče světa, nedej Bůh na delší dobu, tak by to opravdu asi pro mě nebylo nic příjemného a musel bych, myslím si, 100% změnit působiště. Ty jsi mu pak volal, ne? Jsi mu omlouval? Ne, nevolal jsem mu, psal jsem mu zprávu a za 3 dny mi odepsal, že je všechno v pořádku, že to vypadá dobře a za 14 dní tuším hrál první zápas, takže potom, když jsem viděl potom ty fotky a to video, tak nevypadalo to opravdu moc pěkně. No. Takže máš číslo na Messiho? Mám číslo na Messiho, ve starém telefonu, ten už nemám. Ho, ne? No dobře, ale ono to mělo ještě pokračování, protože přišlo jaro, hned přišlo, v té samé sezóně a ty si zajel do Ronalda, že jo? Do opravdu nejlepšího světového hráče. Dvakrát. Jednou jsem... Jsi asi jediný na světě, kdo rozdíl v jedné sezóně Messiho a Ronalda. Já jsem si myslel, že mám výborný výskok. Měl jsem dobrý výskok, podle mě. To si měl. Samozřejmě, když jsem teda vyskočil s ním, tak on ten balon trefil, já jsem teda trefil tu jeho hlavu, takže jsem mu roztrhl hlavu. Roztrhl hlavu, ale na to ještě se vrátil zpátky do hry. No a jednou tak prostě běžel v extrémní rychlosti, jako ti dva prostě jsou rychlí. No tak jsem mu ten balon teď chtěl taky vypíchnout a taky jsem mu šlápl na špičku a musel vystřídat. No, ale to nebylo nic. Jako. No, to nebylo nic za kartu. Dva týdny nehrál jenom. Ne, to myslím, že on odehrál hned další zápas. Jo, no. Jo. Umí čeští fotbalisti, umí, řekněme, v globále tak dobře cizí jazyk? Já jsem byl u Alexe Pastora vlastně půl roku. No, byla to těžká sezóna, ale myslím, že to nebylo... Zachránili se. Zachránili jsme se tím, že jsme... No, bylo to těžký. No ale jak to fungovalo v té komunikaci? Ale myslím, že v komunikaci právě nebyl problém s Alexem. Že prostě to není to nejdůležitější, jako, nebo že to je problém, není to problém. Samozřejmě ne všichni mluví anglicky. Já se strašně volal, ale mě jenom teď on napadlo, jak to třeba může vypadat v té kabině, jo, když ten trenér se snaží motivovat, že jo, ty hráče a má nějakou strašnou speech, tak ho Ej, ragazzi, era con te, to ne te, to si piene, piaccio, che rotto, ti sto neo, de la pena, ti sto, ti la fiente. Jdem se kratel. Kluci, dejte se trochu dohromady. Tady trenér říká, hrajte to víc po zemi a snažme se, pojďme tomu štěstíčku trochu naproti. Ten Alex mluvil anglicky, takže samozřejmě byla věc taková, že to řekl prostě a potom jsme to přeložili, takže ty kluci, kteří rozumí anglicky, tak to slyšeli, tak to rozuměli hned a potom ještě to slyšeli česky, tak to je tak, bylo to takový divný jako někdy, ale dá se to. Já vím, na tebe se můžu spolehnout. Běž. Co je? Nech to tam bejt a běž. Řepko. Já nemůžu, já tady pracuju. Tak mi dones čaj a 2 vodky. Tak to bylo jenom takové antré z okresního přeboru. Jaký to byl trenér Ivan Trojan? Přísný. Hmm. Přísný. Nejpřísnější bylo vydržet celou klapku se nesmát. To bylo opravdu strašidelný, protože Ivan vlastně každou klapku dělal trošičku jinak. Mm-hmm.
A my jsme třeba s Davidem Novotným už pak měli, že jsme si zakázali se na sebe byt jen podívat, protože jsme samozřejmě jako se řechtali a Honza Prušinovský, režisér, jako šílel. Pavel Nečas dokonce jednou běhal asi 6 koleček kolem hřiště, jenom aby se uklidnil, aby mohl vůbec jako s Ivanem natočit nějaký dialog. To bylo opravdu strašně těžké, protože už jenom když vylez a vypadal tak, jak vypadal. A ono, nevím, jestli tady v té ukázce to možná není tak úplně vidět, ale on měl z takového jako plexiskla udělaný ještě pupíček takový jako pod tou mikinkou. Ivan Trojan. Ivan Trojan. Mm-hmm. A to bylo opravdu jako, to bylo neskutečné. On vyběh z té maskérny, vyběh na tu náves v těch Lochovicích, kde se to točilo toho Huslice. A vyběh na tu náves a první paní, kterou tam zastavil, říká, znáte mě? A on říká, já nevím, ale za chvilku půjde ven, a ten tady zná každýho. Tohle mi úplně stačí. Ale měl i zajímavou vizáž, no. Ale 80. Ano, tak. Přesně tak. Přesně, tak to se ví, že fotbalisti většinou určují to, jak lidi chodí v ostření. Pro některý to nic neznamená. Jirko, ty jsi měl něco podobného, ne, na hlavě? Měl jsem vlastně. Jak se tomu říká, ještěrky. Ještěrky, v týdobě jste dostali vlastně ještěrky a já jsem k tomu přidal ještě náušnici, takže... To byl účes, který měl ponovat. No, YouTube, ale Ivan Trojan je hrozně přísný hráč, jako s ním hrát, to jako hrál jsem s hodně jako útočníkama na světě, Owen Fowler, hezký a takovýhle, ale hrát s Ivanem Trojanem, tak to je daleko těžší, to je daleko těžší, tomu to nedáš do nohy a ten tě seřve takovým způsobem, že já nevím, jako znáte jako herce, ho znáte všichni, ale jako fotbalistu, to je zatresním hrát, to je opravdu, to je těžký. My to víme, protože za to Real Praha, že jo, nastupuju občas a spíš tak jako pro legraci, ale to je strašný. To je strašný, to je opravdu strašný. To třeba jako Tomáš Řepka je beránek. Absolutně, jako opravdu. To si neumíte ani představit. To. Já si pamatuju, že dokonce jako mám pocit, že Kamil Střihavka jednou skoro plakal. Fakt, že breče. To je opravdu, on se stane úplně jako... To, ale on řve i na vícemistr Evropy. Jako. No, řve na všechny. Kde máš stát? Řve, říká, Švíco, neflákej mi to. A to je opravdu, já se vždycky ptám, když se jede na zápas, tak se ptám, jestli jede Ivan. A pak to hodně zvažuju. Jo, pak nemáš čas třeba. Protože jakmile se jenom trošku vydám jako, že z toho obránce dopředu, tak už slyším, jak to přes celý to hřiště. Kam couráš? Ježišmarja, Ivane, promiň. Mazej na beka. Ale okresní převor, to je velký fenomén. Michale, měl jsi to taky, že jsi to hltal, sledoval tenhle seriál? Každý díl, no, 100% tam. Všechno jsem viděl dvakrát, třikrát každý díl a vždycky, když jdeme na zápas, tak to pouštíme a je to rozhodně, rozhodně zábavnější a lepší pořad, než co jde teď. Jako no. Než tohle, jo? Myslím Vyšehrad. Myslíš Vyšehrad, jo. Tohle to se ti tolik nelíbí, to už jsme tady probírali. To je za čarou. No. To je za čarou. No nicméně, co na tom okresním přeboru tě nejvíc třeba se líbilo? Kdo? Která role? Tak ty hlášky, to je všechno, to je autentický, to je ze života, to když já jsem vyrůstal na vesnici, takže vím, jakoby, jak ten fotbal tam funguje, když tam takhle občas zajdu, okay, premiéra, když tam takhle zajdu, jak to prostě slyším, z toho opakuje furt, no, takže jako je to ze života, je to bomba, jako no. To zná každý. Jo, jo. Všude, kam jsme přijeli si zahrát, tak vlastně první věta, kterou jsme slyšeli, hele, to je jak u nás, to je tam. Kam, ne, to je jako všude. A je to i jak ve Spartě? Ne, tak... Nebo ten profi fotbal je přece jenom v něčem jiný? Vůbec. Ne, tak ten profi fotbal samozřejmě je o něčem jiném, ale musím potvrdit to, co říkali tady kluci, protože každý, kdo si vyzkoušel ten okresní přebor si párkrát zahrát, tak ví, že ten seriál je naprosto jednak jedný té realitě, která se na těch vesnicích žije. Láďo, ty máš knížku? No ne, já jsem už to chtěl tady uzavřít. Počkej, a teď vidím, Láďa tady vytáh knížku. Já musím to využít takového populárního pořadu k tomu, že mě vyšla knížka. Stejně si budete muset koupit, protože to bude povinná četba. Otočí takhle na kamery. Mein Kampf, Babička a Láďa Vízek bude povinná četba, jo? Takže... Bych chtěl tímhle sem připomenout, abyste viděli, jak jsem žil. A dá se jich koupit i víc. Nemusí člověk schovat jednu. Je to všechno pravda. A co tam je jako největší třeba perlička? Něco úplně... No mluví o mě na konci, na začátku mě představuje Láďa Šmicer Zeťák a na konci mě pomluvá Ivan Hašek, jaký jsem byl člověk a jak to, myslím, je tam o soudu tam je, že neodvolám, že mě justice roztrhá, ale já budu furt svůj.
budu hlásat jenom tu moji pravdu. Kolik to stojí? To si koupíme, ne? Kolik to stojí? No, stojí asi 1600. Ale to mě to dá za slevou. 999 pro tebe. Takže děkuji. Pojďme zpátky na hřiště a jdeme k tomu penaltovému souboji mezi Mingazovem a Karavájevem z konce 90. minuty. My si to připomeneme chvíli, kdy Pavel Franěk odpískal penaltu. A já se zeptám Michala Lichtnera, protože byl přímo přítomen. Jaká byla jeho první reakce? Bylo ti hned jasný, že to penalta je? Tak v první chvíli, když jsem to viděl, tak jsem okamžitě křičel na rozhodčího, že to je jasná penalta. Jako z mýho pohledu to vypadalo jako jasná penalta. A když takhle to vidím na videu, tak musím říct, že to Mingy udělal jako chytře, no. Že si tam naběh na něj. Ale zase na druhou stranu, i v české lize jsem viděl písknout u některých týmů horší penalty. To je pravda, na druhou stranu by to asi neměl být omluvný argument. To určitě ne, ale jenom říkám, že pískají si horší penalty. Ale v první reakce určitě byla, že to je jasná penalta. Teď když to vidím, tak si do něj hezky naběh. Já mám takový pokyn od režiséra Vojty Nouzáka, že mám v tuhle chvíli zalovit tady v tom poháru, to je mimochodem pohár originál pro mistra ligy, a že tam něco je pro Šmícu. Aha. Je tam, jo, tahle cedule. Omlouvám se všem Spartanům za včerejší penaltu. Jo. Nevím, jestli si to chceš na sebe nalepit. To by bylo podstat ještě Franěk. Jako všichni jsme ten moment viděli, rozhodně já bych v takovéhle v 90. minutě takovéhle penaltu taky samozřejmě nepískal. Netěší mě to, že jsme díky tomu získali bod. Myslím, že zase pro nás by se tolik nezměnilo, kdyby Sparta včera u nás vyhrála, protože měli bychom místo bod za ztrátu na Plzni jenom dva, což si myslím, že je pořád hratelný dokonce spousty kol. A pro Spartu by to bylo povzbuzení a naopak by se ta liga ještě mohla zamotat, protože Plzeň hraje na Spartě. A prostě i pro nás by to bylo ponaučení, že takhle ne, jako myslím pro kluky, jako pro tým. Takže pro mě to za stolik neřešilo ta penalta. Vím, že Sparta samozřejmě cítí křivdu. Já bych ji cítil na jejich místě taky, kdyby byl v té situaci, kdyby takovouhle penaltu pro nás pískli na Spartě. Takže chápu, ale prostě je to fotbal, ten rozhodčí to viděl tak, jak to viděl, odpískal to. Adame, jaká byla vaše reakce hned po tom odpískání a po tom proměnění penalty? Samozřejmě tam bylo velké zklamání, protože už jsme cítili, že ty tři body jsou na dosah a výhra v derby by nám hodně pomohla psychicky. Ale bohužel, tak to se stane, tak já v tom nehledám žádný záměr ze strany rozhodčího. Prostě takovéhle situace se stávají a udělal zřejmě chybu. Uvidíme, jak se k tomu postaví komise rozhodčích. Já vím, že z pozice Sparty bych asi měl být ten poslední, kdo si stěžuje aby si měl stěžovat po zápase na takovýhle výrok. Nám se to stalo několikrát v historii, že nám tři body nebo bod přihrála nějaká penalta v závěru, takže prostě takovéhle věci se stávají ve fotbale, to se nedá nic dělat. Tentokrát jsme my byli na té špatné straně barikády, ale musíme jít dál, no to. Musím říct, že tahle slova velmi rád slyším. I to samé, co říkal Vláďa Šmicer. A ukazujeme tímhle pořadem, že pořád je to jenom fotbal, který přináší krásné momenty i chyby. Nadávalo se tam hodně? Tak samozřejmě. Bylo tam něco za kilo, za stovku? Vybralo by se dost peněz, myslím šatně, ale samozřejmě po tom, co všichni viděli nebo se podívali na ten opakovaný záběr přes internet, tak samozřejmě ta frustrace se ještě znásobila, ale to se nedá nic dělat. Takovéhle situace fotbal přináší a někdy vám to pomůže, někdy vás to pošle na kolena. Díváme se na obrázky z těch oslav, které byly velkolepé. Vypadalo to i docela kultivovaně, tak se chci zeptat na ty úplně noční, pozdní, noční nebo ranní hodiny, jestli to kultivované bylo až do konce. Tak já jsem úplně do konce nebyl, protože jsem měl zodpovědnost, že jsem věděl, že půjdu sem ráno, no, takže jasný. Jsem nebyl úplně do úplného konce a nevím, jak dopadli kluci. Já přece jenom ten titul vyhráli oni, tak jsem si nebyl až do rána. Byl jsem asi jen do pěti nebo šesti, takže... takže prostě oni ještě pokračovali dál a já už jsem... No jsem řekl prostě, aha. Ano, ano. A to se ještě bude opakovat, neboj. Takže prostě... jsem to nechal na nich, protože oni to vyhráli. Oni to vyhráli, no. Tak
Ivane, jak se mimochodem slaví v arabském světě? Zažil jsi tam nějaké oslavy mistrovské? Taky jsem zažil mistrovské oslavy, tam se slaví skoro všechno, takže jsme slavili teďko záchranu, takže to bylo podobný, takže to bylo nádherný taky, že jsme se... Ale přitom teď tam začíná Ramadán, tak... Včera začal Ramadán, takže to je taky takový slavnostní den, to je jako u nás Vánoce. A ty oslavy jako charakter, jejich je podobný jako tady? Charakter je podobný jako bez alkoholu a ty kluci se umí bavit bez alkoholu, takže... To je oslava teda. Genio, dá se. To vyhráli, kluci dáme mlíko. Oni se umí bavit bez alkoholu. A co jako, tak si... Ty říkají vtipy, jo, nebo? Ne, oni si zatancují mezi sebou v pohodě, jako ty, tak jak víš co, když jsi normální stavu. Já tancuju s holkama, ty vole, oni tancují mezi sebou, si říkal. A to je super ještě... desítka s osmičkou. Krásný, v pohodě úplně. Ale Ondro, nenašel jsi inspiraci v těch obrázcích, které jsme teď viděli, protože vím, že hodně píšeš muziku. Ano. I filmovou muziku, tak neinspirovalo tě to k něčemu? Já si myslím, že tam už nejde to přebít, protože nejkrásnější písničku napsal Freddie Mercury, We Are The Champions, a to bohužel už nikdo nedá, ani Michal David, kdyby chtěl stokrát, si myslím, tak by to nedal. Ani ten. No ale trošku mi přijde, že už je taková, je to krásná píseň, ale je lehce zprofanovaná tím, že se opravdu hraje na každé oslavě. Chtělo by to... Jenomže pokaždý, když ji slyšíš, tak máš husí kůži a to stačí. To je pravda. Jako znělka Ligy mistrů. No, nač něco měnit, když to funguje. Takže nic nesložíš. Takhle, já nevím, možná třeba jednou jo, ale nechci říkat nikdy, ale mám pocit, že tady v tomhle případě by to bylo naprosto zbytečný. To skutečně jako je, já jsem to miloval, teda je pravda, že já jsem daleko větší fanoušek hokeje než fotbalu, ale já, když bylo to mistrovství světa, tak podobně, já jsem byl malý, koukali jsme na to s tátou. Je pravda, že táta teda koukal furt i na fotbal, jo, ten... Ostatně ten koukal na ledacos. Moje máma vždycky tvrdila, že a i kdyby byl hot hovno do dělky, Raduško se dívá. takže táta ten zmiloval sport zkrátka obrovsky. A já vždycky, když jsme koukali na hokej, tak tam na konci zaznělo to We Are The Champions. Tak to bylo tak úžasný, že já jsem měl úplně slzy v očích. A to už teď nezní ani na hokej. No, nezní. Dlouho. Nezní, je pravda, že to nezní, ale dřív to znělo. Ne, no, já myslím jako ve prospěch českých hokejistů. Takhle. Jo, takhle, no. Že to obecně nezní. No, tak to je trošku... Hlavně my jsme ochuzený strašně, že jo, tady o ty věci. Že něco vyhrajete a hrajou vám hymnu, tyba, že jo. Jsi viděl někdy, že já bych řekl, fóra zazněla hymna, tyba, jako, víš to, nebo cokoliv jinýho. To prostě my jsme o to ochuzený, nebo taky zahraješ na piano, že by hrála hymna, vlajka. No tohle to jsme ochuzený prostě. Mě tenhle, máte, v tomhle prostě... Už někdy prohrál? Já jenom prohrávám. No, na divadle si prohrál někdy? Cože? Na divadle si někdy prohrál? No ne. Takže ty vidíš jenom ty pozitiva. Ale tam to není na výsledcích, na lidi se koupil lístky, já jsem spokojený. Ale víš co, tam už to neřeším ten boj potom, jako, ale že nám prostě nehrajou hymnu, nemáme vlajku, nic nám jako prostě... Jako když nastupuješ, jo? No ne, nastupuješ, nebo když se někdo povede představení, takže by lidi vstali, kde domů. Prostě já si myslím, že bys mohl udělat nějaký představení třeba o Zemanovi, a ve kterým by pak ta hymna zněla. To by bylo zakomponovaný. No, to, bylo by to zakomponované. Nebo ty hraješ vědí duchové pro děti, hraješ to hodně. To by nebylo super. Prostě já hraju vlastně, teď my vyhrajete fotbal, my hrajeme takhle. Je to úžasné, já jsem si přál v 50 letech hrát pro děti. To je můj prostě sen. Že ty hraješ, to je stejně jako vy byste hráli fotbal a chodili ty caparti pětiletý, to chodili furt čůrat, furt. Oni jsou všichni prostatici, oni jdou třikrát za to představení a vidíš blondatýho chlapečka, jak má v ruce řízek. Va. A tady se vyčůrat s maminkou a taky tam furt sábrujou. Vám by to taky nebylo příjemný. Kdyby si hrál, jdeš na roh, vole, a půlka se sebere a jdou na záchod. Tam taky chodí na pánek lidí tohleto, že jo, před půlčas. No jo, ale tam máš zase víc lidí, máte tam rozsvíceno, ty, že v té tmě se tě vynoří dítě. Tam to nevidíš. Ale, Genio, a tebe je teprve 50? No, to ty jsi říkal v 50 letech, to jak zarazilo, no, neprchlo. Kolik by mělo být jako? No, vypadáš starší právě. Díky moc. Už je osobka si myslím trošku. Ale... Že jo. No tak dobře. Už je rejpání. Hele, já hele... teda se vrátím ještě k té znělce, když to tady to... A on je docela smutný tenhle ten rok, protože je 2017. Vypadáš dobře, opravdu, není to špatné. Každý sudí začíná od píky. Každý. Neexistují žádné geniální rychlokvašky. Ano, existují fotbalisté, kteří se okamžitě po skončení kariéry stanou trenéry národního týmu. Ale taky vidíme, jak to dopadá. Lothar Matthäus, Maďarsko. Existují vědci, kteří se stanou ministry, ani se kdy o politiku byť jenom otřeli. Ale u nás, fotbalových sudí, si musí každý, bez výjimky, vyšlapat tu svoji cestičku ze začátečnického bláta, z těch nejjednodušších poměrů zcela sám. Každý sudí bez rozdílu ví, jak to chodí v těch nejnižších soutěžích.
dobře zná otce, kteří se snaží publikum proti sudímu poštvat. No pamatuje si na tu či onu matku, která mu nadávala do teplých sviní. Má zkušenost s propíchnutými pneumatikami a kopanci do dveří šatny, která mu byla přidělena. Člověk si musí tvrdě odpracovat, aby mohl být jednou vypískán. Být vypískán a pozurážen 80 tisíci diváky, to se poštěstí jen opravdu, ale opravdu málo komu. Být vypískán, hanoben, zesměšněn, sezván, ohrožen a nakonec uchráněn před 80 tisíci zuřivými, nepříčetnými diváky. To je totiž to největší, to nejlepší, čeho může fotbalový sudí kdy dosáhnout. Těch 25 tisíc korun, které si dnes za každý zápas a s ním spojené záchvaty nenávisti vydělám, vypadají, jako kdyby šlo o velké peníze. 25 tisíc korun za 90 minut považují všichni za více než dostatečnou odměnu. Jen málo běžných občanů vydělá 25 tisíc korun za den. 25 tisíc korun jsou ale ubohou almužnou za to, co si musí každý fotbalový sudí během 90 minut nechat líbit. Ty jsi, Láďo, nějak studoval život rozhodčích, nebo kde ses přesně inspiroval? Tak celá počáteční inspirace byla v tom, že vlastně s Tomasem Zielinským, který je režisér, a s Láďou Čepkem, který je dramaturg, se potkáváme od damů, od školy, známe se zhruba 16 let a máme rádi fotbal a máme rádi divadlo. Tím pádem už jsme delší dobu chodili a říkali jsme si, že bychom si rádi udělali takovou inscenaci pro radost. Tady ten text je od Tomase Brusiga, je to taková povídka. A je tam toho trošičku víc v té povídce, ale my jsme z toho se pokusili vytáhnout vlastně jenom jakýsi žalospěv sudího, který svoji práci dělá na nejvyšší úrovni. A prostě mu jednoho dne dojdou nervy před tím zápasem v té šatně, kde se převlíká a začne prostě lidem vyprávět, jak se věci mají. No, že je poměrně těžký žít život, chtít svoji práci dělat co nejlíp a když ji dělám co nejlíp, tak jsem vlastně neviditelný a jsem vidět jenom, když udělám chybu. Nebo prostě, že je spousta věcí, které si třeba diváci ani neuvědomí na tom stadionu, co všechno jakoby vlastně háže tomu sudímu klacky pod nohy a tak. No, je to prostě pootočený úhel pohledu na fotbal a z mýho názoru si myslím, že je to správně se pokusit aspoň tím úhlem pohledu jeho se na to podívat, protože si pak člověk uvědomí, že teď se omlouvám, ale jakože jako fotbalista taky může vypadat jako blbec na tom hřišti. Hmm. Ty ses rozkmotřil, nebo si řekněme, urazil spoustu lidí v českém fotbale. Já tady jsem si vypsal pár věcí z tvé knihy. Zdeněk Šťastný. Přišláplej, vyklepanej, ubrečenej, Karel Brückner, falešnej, Karel Jarolím, nečitelnej, namyšlenej, Karel Poborský, kolenovrt, Adolf Šádek a Tomáš Paclík, Lojzové, který nevěděli, co dělají a na úspěch Plzně nemají žádný vliv, Miroslav Pelta, chtěl jsem na něj vlítnout a říct mu, co si o něm myslím. Je to jako, bereš například. Chybí, že tam ještě Obst. Ten mi tu chybí, to je pravda. Chybí. A nevidím tam třeba Šmícu. Jaký je tvůj názor na Šmícu? Že máš tam i Karla Poborskýho třeba? Mám tam Karla. A co Šmíca? Teď tomu to tady můžeš říct do očí. A já myslím, že Šmíca je v pohodě. my jsme dokonce spolu měli, i když jsme vyhráli za národě, jsme spolu bydleli. Ano. Jo. Ano. Jeden kvalifikační cyklus. To bylo chvilinku. Velkou, asi rok. Jo. No, bylo to, a zrovna to bylo s tou Belgií. A my jsme se potkali na tom pokoji jenom, že jako, jsme šli spát, jako, tam my jsme nějak... Nemůžeme říkat, že jsme byli jako velký kamarádi úplně, že jo? Tak. Kdo měl přednost koupelně třeba? Kdo spal na palandě, na Já myslím, že Švýcar. Já jsem akceptoval ty jeho cigárka jako občas, jako, ale ne, jako ono to vypadá, že vlastně Tomáš velký symbol Sparty samozřejmě, já samozřejmě za tej slávista, že to k sobě moc nejde, ale ku podivu jsme se respektovali, že to bylo v pohodě. Jo. My jsme se snažili dopídit, jestli Spartani radši teda, když už oni sami nemůžou, tak radši tu Plzeň nebo radši Slávy. No, tak jak to máš k tomu ty? Jsem se chtěl dostat. Před třeba 10 lety bych to přál tý Plzni. Ale
tam, kam se ta Plzeň dostala a jejich vlastně zprávy z jejich klubu, chování jejich hráčů a tak dále, mě tak irituje, že jsem to fakt to přeju té Slávy. Ale nejvíc to přeju pochopitelně Spartě. 15 bodů do konce ligy, takže... Takže ještě všechno je možné. Hele, asi ne, ale ve sférách prostě, co víš, 3 prohry jsou hned, hele, prohrálo se v Jihlavě. Hned se prohrálo se v Jihlavě. To nikdo nečekal, že jo? No a teď to pojďme... Mně se líbí, jak vždycky všichni Spartani jako neříkají, že ta Plzeň nešte, protože by byla fotbalově lepší, ale protože... Protože to, není, když to viděl včera. A ty zprávy a takhle ve chvilku, kdy je 3x porazili, tak... A Marku, ty jsi nebyl nikdy Spartě, nebo já to nevím vlastně, ty jsi asi slávista teda? Já fandím... Jo, z Plzeně, jo. Ne, já fandím, já tam, kde dostanu VIPku, tak tomu... Takže kdo je to teď? Kdo je to teď? Tak tomu klubu já fandím. Tak ve skutečnosti já fandím klubu, protože už 20 let žiju v Praze a tady v Praze to můžu kdekoliv říct a všude ve všech pražských klubech mě mají rádi. Komu fandíš? Já řeknu Teplicím. To je dobrý. Teplice... To nikoho nezajímá. Ale třeba za chvíli už Teplice, to nebude tak bezpečný. Nikomu, Teplice hrajou dobře. Ale letos budeme 4. poháry, uvidíte. No. Jo, máte fandí. To rozjedaný, dobře, dobře. No a mrzí tebe jako fanouška Sparty, že Pavel Vrba nebude trenérem Sparty? Protože i Pavel Vrba přiznal, že ten zájem a, to, a ta jednání byla velmi vážná. Nevím. Čestně, prostě. Řekni to. Chtěl jsi ho jako trenéra? Hele, myslím si, že jsem ho nechtěl jako trenéra. A má to tady. No. Takže tě to nemrzí. Cože? Takže ano. Tě to nemrzí. Nemrzí, ale mám v hlavě takový zadní vrátka. Červíček. No, červíček. Co kdyby, až se něco nepodaří za půl rok, nebo to, až budeme, tady sejdeme v září, v listopadu, a budu říkat, sakr, možná kdyby tam ten Vrba byl, víš, tak tohle, no. Ale jinak obecně bych si nepřál, by trénoval Spartu. Ještě jedno téma se týká Plzně a to je zdrhnutí z hotelu Davida Limberského, o kterém se spekuluje. Nebylo to potvrzené, že se to opravdu stalo. David Limberský nehrál zápas na Bohemce, ale teď hrál a hrál dobře v Karviné. Tak zeptám se, kluci, samozřejmě vás, ale nejdřív Luďka, protože ten má zdroje, které třeba ani my nemáme. Tak Luďku, řekni podle tvých zdrojů, jestli se to opravdu stalo. Ano. Kam vedla cesta? Takže teď se k tomu můžeme vyjádřit. Mluvil jsem o tom s několika lidmi a jsme potvrdili, že skutečně ten příběh s hotelem, s odchodem, s pozdním návratem proběhl a víc to dal, teda nechtěl nikdo moc. A víme i kam šel třeba? Nebo? To už nevím. Prostě Kam tak mohl jít? Ptáš rovna mě. No já nevím, tak seš tady vedle hned. Tak... Já znám v Plzni, to nebylo, bylo to v Plzni? Ano. No, bylo. Jo, tak já tam znám jenom klub Pamela, ale nevím, jestli to je. A hlavně nevím, proč Ježíš Jágrevík do 5 dodal někde pil. A bylo to po zápase navíc. A potom předvedl takovýhle výkon, jo, tak já bych naopak ho adoroval. Je to skvělý. To jsou umělci, bohémové. Je to bohém. Já nabízím Limbovi, aby začal hrát za nás, když už nebude teda hrát v Plzni. Z ní za SK Vacov a klidně to můžeme přejmenovat na Slovan Limberec. A kluci, tak bylo to po zápase. Ale muzikanti mají vždycky výhru, vždycky vyhrajou, že jo, proti fotbalistům. Ale já bych ještě navázal, možná, že ono to bylo vlastně po zápase Plzeň Liberec, tak jestli jim neútek i Vuch, no. Že byli spolu. Ne, ale na druhou stranu, když vlastně jdete ještě v lize, kdy nehrajete žádný pohár a po zápase hrajete v sobotu a jedete na soustředění, to je pro mě... Já na Bohemce. Jo, tak. No, tam byl vložený. Oni vlastně jezdí furt nějak, nebo... Mají to po každém dobu. Mně se to zdá rozdětní, že v domácích zápasech je berou jako na hotel. No, asi, aby je měli pod dohledem, ne? Tak je jako je rok 2017. Když to máte zakázaný, po zápase bereme hráče jako na hotel, aby nám jako co jako aby nám jako. Je to taky připadá. To připadá teda jako. Ale asi to funguje asi se 17 letýma klukama, no, jako, tak asi a to se v Liverpoolu nedělo, jo. Že byste byli na hotelu po zápase. Jsme jezdili ani před zápasem, natož po zápase jako, ale
Je to připadá prostě hrozně vtipný, jako teda tohleto, jako, ale funguje jim to asi, mají dělají tituly, asi jim to takhle sedí, ale mně to teda připadá tak hrozně. Jako... Je, jako myslíš, že to je pořád? Tak funguje, pořád, no. Pořád. Za éry pořád. Jako Vrby pořád, jo? No. Za Vrby začali, ne, za Pivarníka, ne, to začali. Ne, už dřív. V nějaký době začali a od té doby jako... Vojto, když dohraje Real Top Praha, tak chodí se pak na hotel. Později, po zápase. Jak kdo a jak s kým. Takže neorganizovaně. Ale když já dohraju koncert, tak většinou třetí den jdu na hotel. Takže podobný režim jako Limba. Podobný, no. A druhý den je to o to víc lepší samozřejmě ten koncert, když mám třeba dva za sebou. No. Máš k tomu ještě něco? No hele, já nevím, já to nechápu taky. Jako já bych to pochopil, kdyby spal doma a někam šel, jo, ale jako z hotelu utíct, to jsem neudělal teda, ani já. To jsi neudělal ani ty. Počkej, ještě mi řekněte, co je špatně, to, že utek z hotelu, nebo to, že zůstal do 5 do rána a pil? Tak to nevíme vůbec, jestli to tak bylo, ale utek z hotelu. A třeba no tak nepil. Víme. Ale třeba nepil. On nepil? Třeba nepil. Aha. Třeba šel do muzea. A tak pozor, třeba měl pracovní termín. Třeba do 5 do rána pil matonku, nebo něco takového. Ale myslím si, že i kdyby si dal třeba dvě piva, tak to nikomu by nemohlo vadit, ne, po zápase. To si myslím, že mohl, no, na hotelu s klukama. Jo. Ale no. Tak po zápase většinou člověk nechce jít spát, protože má v sobě prostě ten zápas, ten adrenalin a chce se to ze sebe dostat nějakým způsobem, jo. A já nevím, já jsem strašně rád jsem chodil po zápasech si potom na večeři, no, sednout si, dát si... Už jsme moc zavěrávali, ne? My jsme docela vyrávali, dát si prostě skleničku vína nebo pivo, to prostě tomu patří, to je takový normální život. Julius Lavický je smyšlená postava, ale hrajou tam fotbalisti, kteří jsou reální, hrajou sami sebe. Ano. A trošku mě fascinuje a nechápu to, že třeba Roman Bednář tam díluje drogy, protože on má za sebou drogovou aféru. Byla odhalená a on tam jako v legraci hraje Romana Bednáře, který díluje drogy. Tak to mi prostě hlava nebere, ne? Že jako se tomu... Je to on... jako hlava bere? Jo? No. A jaký máš pro to vysvětlení? To vysvětlení je jasný, tak jako ten kluk je tak naprosto jako nad věcí. On s těma věcma sám jako předtím jako přišel, přiznal se, je to za ním a místo toho, aby jako zatloukal, tak vlastně ještě si takhle sám ze sebe jako umí udělat jako srandu. V momentě, kdy si sám ze sebe umí udělat jako srandu, tak má vyhráno. Pak jsou jiný potrefený husy, který tam nevystupují, nezazní tam žádný jejich jméno. Všichni si spojíme kroucení volantem a ten dotyčnej se hnedka vozve. Tak to je vidět, kdo je nad věcí a kdo ne. No. A co tady Láďa Vízek třeba? Tak to je starý plácal, že jo? Já bych chtěl účinkovat v tom prvním díle, v tom sexy, aby mě tam... Ale to je pravda, že Láďu zajímalo, jak jste to točili. Jak jsme to točili? No ty takový ty košilatý senky. Jo. Barcelonu a Real Madrid. Jak tam byly ty slečny myslím, že jsou jako příjemný, ale vždycky točení těch scén je vlastně to nejnepříjemnější, co může být. To si nedovedu představit, že to nepříjemné. No tak to musíš dělat taky něco jiného než tenhle ten no, pořad. Právě. Ne, já si myslím, že Lavi ho čeká to, co mě, že půjde k soudu. Protože já jsem napsal daleko míň na svaz takovou jednu větu, kterou už ani nevím, jaká je, a on si tady jede tím profilem tady s těma šotama, který zbuzují teda hrůzu někdy a furt je na svobodě. To jako, já bych chtěl, aby měl strach stejný jako já, až mu přijde obsílka. A mu dám Vízek, že plácal. Urazil mě backhand obou ručnej. Prostě nejde. Za ten díl ho budu asi žalovat já. Jo? No mi přijde, sice tady chválíme celou sezonu Slávy za to, že se strašně zvedla. Ona se zvedla taky tím, že jsou tam peníze, že jo, logicky, takže si mohli ukázat na cokoliv. Ale přijde mi na to, že se teda takhle zvedli, mi přijde naprosto ale nevídaný a neuvěřitelný to, že se rozhodnou, že na poslední kolo pronajmou ten stadion na nějaký koncert. A to nadšení podle mě úplně jako zničej. Nějaký, myslíš Depešáky? Depešáci a pak Rammstein. No, ale přijde mi to úplně neuvěřitelné. Jako kdyby to byly pokonci, pochopil bych. Ten tým. Ale Rammsteiny. V životě bych nevstoupil prostě do čínského amfiteátru, to ti říkám. Takhle to máš hozený. V životě.
No ne, ale... A to umím i šie, nýhau a tak dále, ale v životě. A i knedlíčky máme rádi v podstatě, ty dimsumy, ale mně to přijde prostě nevídaný, že jako poslední kolo, kdy se dá předpokládat, se bude rozhodovat, tak se nehraje doma. No dobrý, ale oni to nemohli ovlivnit ještě v té době, protože teď jim, Eden patří, ale když se to nasmlouvávalo... To já vím, ale tak vím, že tak si aspoň přehodím ten zápas, dá se to i prohodit. To nejde. Se nedá. Nejde. Máš jednotný začátek. Jeden čas a nejde to. No to jo, ale mohlo se to domluvit, že se přehodí, to tam jde? Celá liga. Ne, se přehodí, že se hraje jindy doma a jindy venku. Jo, takhle. Jo, takhle. Mně přijde prostě to, že se jde na Strahov, mi to naznačuje, že jako se může stát cokoliv. Umím si úplně představit po tom, co včera ukázalo Brno, že se bude hrát remíza, což na toto Brno má. Navíc to bude velikánské loučení s Pavlem Zavadilem pro Brno v tom týmu. Ty se vyhecujou, bude plichta a Plzeň doma, že by neporazila i hlavu. Chlapci. Nějaká Bláďo. Ono je to, Libore, všechno jináč s tím zápasem. Oni nechtěli hrát doma poslední utkání, protože Slavii, jestli víte, tak se vůbec doma nedaří. Prohrála se Spartou, měla prohrát s Teplicema, remizovala s Duklou. Se Spartou neprohrála. S Jabloncem taky nezvládla. S Jabloncem prohrála, takže ona doma nehraje dobře, proto si to Mazácky, a to vy nevíte, já to teď prozrazuju, přehodila na Strahov. To jsou chytrý kluci. Není důležitý vyhrát ligu, je důležitý porazit Spartu. Což se nepovedlo. Ale je to samozřejmě, je to dlouhodobé jako velký rival, jak v hokeji, jak ve fotbale. Já teda musím říct, že za poslední léta i v hokeji, i ve fotbale mám velkou jako účast na Spartě. Vždycky je to, buď to je to náhoda časově, viděl jsem slavný jako fotbalový utkání ještě z 90. let. Byl jsem na Spartě v době, kdy nebo na Zborovce, kdy Brno hrálo druhou ligu a v poháru hrálo semifinále a málem Spartu slavnou tehdy v 80. porazilo. A bylo tam 30 tisíc diváků, Ondřej. To je asi o 10 tisíc. A nevyšlo to. Než kdyby jste se narvali všichni, ještě se dívali z Letné, z oken tam, tak zapomeňte na takovou návštěvu. Nicméně je to dobře, že jsou v lize, jako ještě kromě toho, tyhle ty jako utkání, i když hraje třeba 15. ze třetím, tak tam prostě přijede jako hodně fanoušků a nějak jako je o co hrát. Hraje se o to, jak říkám, porazit Spartu. Samozřejmě teďka 4-0 v hokeji, to je. Z toho žiješ. Jsem pořád ten hokej. Je Brno, já z toho... Tohle není hokejový pořad. Jasně, ale je to sportovní pořad. A ty jdeš na tu Spartu, na tu Letnou s brněnskou šálou? Fandíš tam Brnu? Já jsem byl jednou v životě na fotbale, kdy hrála Zborovka v Praze. Dostala 4-0 na Slavii už v prvním poločase a od té doby já jsem si řekl, já nebudu chodit, já si nosím smůlu tady. Já budu chodit jenom v Brně na sport. Tak včera si nešel na Letnou a zase nešel to byla smůla. Jsem, no, kdybych tam byl, tak by prohrál, jo. Takhle to není na mě. Tak, dámy a pánové, děkuji také partnerům show Tiki Taka, konkrétně pivu Gambrinus, sázkové kanceláři Fortuna a fotbalovému týmu osobností Real Top Praha. A když mluvím o Fortuně, tak taky nezapomeňte mrknout na www.megatrefa.cz, protože tenhle ten balík peněz, co tady máme v tom bubnu, tak ten může být váš, pokud trefíte přesně výsledky 6 vypsaných zápasů, Vojto. To tam. Není problém. To nikdo nepozná. Já jsem zvyklý z domova, jakmile vidím nějaký prachy, tak rychle radši, protože jinak je má někdo jiný. Čo? To je mi jasný. Dámy a pánové, díky, mějte se hezky. Naschledanou. Děkujeme.